Když používáme internet, jak to vlastně funguje? Ať už chcete na internetu chatovat s kamarády, poslat mail nebo si koupit knížku, podívat se na předpověď počasí, na film nebo se něco dozvědět o Peloponéské válce, máte pocit, že se připojujete přímo k tomu, co hledáte. Jenže současně s vámi se miliardy dalších lidí snaží dostat k miliardám úplně jiných věcí. Jak je to možné? Všechno v podstatě záleží na dohodě. Představte si, že internet je hra. Hra se dá hrát jen když se všichni dohodnou na stejných pravidlech. Jinak to moc zábava nebude. Když se vám podaří do hry zapojit 2 a více počítačů, vytvoříte síť. Když to samé udělá váš partner, vznikne další síť. Ale když se spolu dohodnete, že obě vaše sítě budou hrát podle stejných pravidel, můžete je propojit. A vznikne velká síť, internet. Pravidlům této hry se říká internetový protokol. Pokud se všichni dokážeme dohodnout, můžeme připojovat další a další zařízení i sítě, až propojíme celý svět. A přesně to je internet. Síť vzájemně propojených sítí. Každé zařízení v ní má svou vlastní adresu. Cokoliv, co posíláte přes internet, je v podstatě jen zpráva z jednoho zařízení do druhého. Ta ale necestuje celá v jednom kuse. Je rozdělená do malých balíčků dat, z nichž každý obsahuje informace o svém obsahu, původu a konečném cíli. To znamená, že každá zpráva může ke svému cíli dojít několika různými cestami. Na konci pak protokol přijímacímu zařízení řekne, jak původní zprávu znovu sestavit. Síla internetu je v jeho decentralizaci. Velké množství spojení zaručuje, že celá síť neskolabuje kvůli jednomu bodu selhání. Pokud je jen jedna cesta přetížená nebo nefunkční, data jdou jednoduše jinudy. A i při rozsáhlejším výpadku si vaše zpráva najde cestu ke svému cíli. Ale řekněme, že vy a váš partner nevyužíváte služeb stejného poskytovatele. Jak se vlastně data dostanou z jedné sítě do druhé? Některé společnosti si vyměňují datové toky pomocí soukromých spojů. Stále víc a víc dat však dnes protéká přes sdílené platformy, kterým se říká internetové uzly. Internetový uzel je místo, ve kterém si mnoho různých organizací může propojit své sítě. Takový uzel mohou využívat poskytovatelé připojení, média, nakladatelství, sociální sítě, telefonní operátoři, v podstatě kdokoliv, kdo k práci potřebuje síťový provoz. Sdílené připojení šetří náklady a provoz dat mezi zúčastněnými je rychlejší a mnohem efektivnější. Tradičně si provozovatelé za využívání svých sítí vzájemně platili. Jenže pro ty, kdo cizí sítě potřebují používat k přenosu dat pravidelně, mohou neustálé transakce představovat přílišnou zátěž. Mnozí proto usoudili, že když si navzájem vyjdou vstříc, náklady klesnou všem a datový provoz bude efektivnější. Tím, že se na platformu připojí, si operátoři mohou rázem vyměňovat data s mnoha dalšími účastníky. Tomuto řešení se říká peering. Díky němu je internet rychlejší a cenově dostupnější pro všechny. Uživatelé platformy spolu uzavírají oboustranně prospěšné dohody. Peering je proto systém, který se sám reguluje. Na první pohled se zdá, jako by firmy své služby rozdávaly. Ve skutečnosti ale každá zákazníkům poskytuje část řešení, aby si mohli vyměňovat data co nejspolehlivěji a nejefektivněji. Internet je otevřený, decentralizovaný a zcela neutrální. Jeho inteligence neleží v centru, ale na okrajích. Nekontroluje ho žádná organizace. A právě proto tak dobře funguje. Vytváříme ho všichni společně, naší ochotou spolupracovat. To díky ní internet existuje.